Často sedím v kanceláři práce až nad hlavu, venku prší a já přemýšlím o tom, jak skvělé by bylo vyrazit někam na dovolenou. Jenže jde o ten nápad, kam vyrazit a s kým. Aktivní dovolená nebo jenom válení u moře. Koho zlanařit, aby jel se mnou. Kamarádka mi řekla o projektu Voluntér. Je to nový, naprosto úžasný nápad. Zprostředkují dobrovolnické projekty po celém světě a dají se skloubit i s klasickou dovolenou. Můžete se třeba týden starat o malé děti v horském prostředí Thajska a pak procestovat ostrovy na jihu. Paráda. Okamžitě jsem mrkla na www.volunteer.cz a jejich nabídku. Je tak široká, že mi oči přecházely. Nakonec jsem si vybrala projekt na ochranu deštného pralesa v Indonésii. Vždycky jsem se tam chtěla podívat. Týden jsem strávila s úžasnými lidmi v přenádherné divoké přírodě a pak jsem ještě stihla týden relaxace na Bali. Nejlepší dovolená mého života.